co jsem si z letošního hokeje odnesl. Úplně jednoduše, jak hráli ve 4 ráno, tak jsem najednou spal, spím a najednou děda zakřičí GOL! A já jenom, super, a už neusnu. Nebo před čímkoliv, co budete dělat takový dlouho třeba někdy jako já, tak nedávejte si oběd. Jesus Christ, it's Jason Bourne. Vem Škorpiona G a zůstaň celou hru neodhalen, nastřeli aspoň 500 damage, trest 5 kliků. OK, tady je na mě někdo hodnej a mírnej, tak to by se ještě dalo. A to zase je Pantera. Až mi z toho židla jede dolů. Tak, já si tady rychle vypnu tuto. Škoda, pojď, prosím, že jsem se neodhalil. Ne, neodhalil jsem se. Takže tak, aby to mohlo být v cajku. I když ten hawk mi tady trošičku znervózňuje. Tak, ne, oni mě vidí. OK, tak jsme úkol nedali, no. Tak si ho zaklikujeme 5 kliků, ale aspoň máme nějaký damage a pomohli jsme tam trošičku tomu týmu. Uvidíme, ještě tady třeba možná něco zkusím, ale spotnutý už bohužel jsme, tak nevadí. No ní! Mikrofon, řeším. Jo, Dusty, zdravím, a lol, mě někdo potkal. Čauec. To zní hodně divně to čauec, ale okej. Okay. Ne, to byl moc. To ještě bude. Tak, pohoda. No, pohoda, já radši nebudu říkat pohoda, protože to moc není. Hele, tak zkusíme nacinkat. Pokud se nám to povede. Aha. Dobrý no, tak to by ale nesměli pálit hečka. Ach jo. To je potom síla no. Zase záleží na týmu, jak moc bude dobrý. A nebo jak já moc budu blbej. Pohoda. Kolikže tam mám byl ten trest? Deset angličáků nebo 20 kliků, já si asi vyberu radši ty kliky, protože ty angličáky jsou fakt jako na hrozně dlouho a hrozně nás vyčerpají. Tak pohod... Ty chuju... I have crippling depression. Tvůj úkol je vem si Škorpiona G a dej aspoň 3 killy, jestli to nedáš, uděj stojku a vydrž aspoň 10 sekund. Viděli jste poslední, když jsem zkoušel stojku. Já tam nevydržím 10 sekund. Ach jo. Vem si LC Evena a naspoč s ním 3k damage. Nesmíš ničit pásy, trest 10 kliků. Dejme tomu, to by se možná mohli dát, ale ty kliky už jsou fakt jako děsný. Tak, jau. Bude mě to bolet nebo ne? Hej, oni tady nejsou, jo? Tak mi doháje, řekněte, kde jsou. No, jasně. A to VZ to jsem ani nespotnul, samozřejmě. Nula spottingu. 10 kliků, hej, ale já už z těch kliků asi umřu. Za chvilku už tady budu moc bubnovat s kozama. Walk out the door, you see someone that you know and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Hele, tady to je normální úloha, hraj s mausem a dinkni dvojnásobek tvýho života. A když to nedáš, tak sprav kotoul dozadu. To je normální, protože je to jeden kotoul aspoň. Ghoste, zdravím tě, ahoj. Takže to jo. To bychom mohli dát. Tak, vememe Mauzína. Tak, vememe Mauzína aneb Barču a jedeme. Tak šup, střílejte lidi. Teďkon jsem tady pro vás v celý svý krása. Tak, dobro. Ještě, že to dingnu. Ještě 2000 musím nadingat. Ono by se to teoreticky dalo, kdyby jsem si toho škorpíka nedozabil. Na tvrdý podlaze bez žíněnky. OK, proč ne? Jdu to teda hypnout a já přemýšlím, jak ho udělat. Jako jestli se tady odsaď tam. No, jestli se bouchnu o piano. Hele, jestli se bouchnu o piano, Dandisi. Tak uvidíme. Tady není moc místa. Počkej, nebo tady odsaď sem? Hej, já to bude v háji. Jsi se kopnu.
Hej, já tě zabiju. Já vím, jak to uděláme, hej. Dáme Just Dance. Dáme Just Dance, hej, to by šlo. Tak to dáme, hej, 6. tier a 2000 damage, říkáš, jo. Tak to já vemu. To já vemu Hellcata, který ho mám v topu. Hej, to bude. A na dingy aspoň 4 ki- ne, ne, ne. 2k damage a 3 killy. No, ty si blázen taky. Chcete zase, aby jsem tancoval, hej, co všichni máte s mým tancováním, to se vám tak líbí? Bang. Nic. Prostě ta střela spadne. Kam to lítáte střely, hej, ale... Tak jako co? Po mým tancování máš chutit si pro bělidlo. Jo, jo, no. Tak už to bývá. Ale když to bude aspoň podle něčeho, tak to půjde, snad. Tak vážně. Tak vážně, pokud chcete tuto, jo. Když musíš, tak musíš. Asi jako jo, no. Jako asi mi nic jiného nezbývá, ale já bych to dal aspoň na full screen. S trnkama na hlavě jednu bitvu. Zajímavý trest. Nevím, jestli je to trest pro mě, nebo pro ně, nebo pro vás diváky. Ach jo. Proč to tělo takhle divně? To tělo fakt prazvláštně až. Jo! Hej, ta T10, od té T10 to celkem bolelo. To nebylo moc příjemný, jako. Dohájené! S trnkama na hlavě jednu bitvu. Oči v dírách na nohy. To jako... Halo? Co? Hej, co to je, noha, je to ty lagy? Mějte se, čau. Conversation and KLC. I've been to the motherfucking mountaintop. Heard motherfuckers talk, seen them drop.